3D01 teď to je plné přistání. Potom by to bylo backtrack na Alfu a tam připravení na vystoupení. Rozumím, takže check demo 01 plus 4, přistání povoleno a po přistání backtrackem a na Alfu. Ještě čtvrtého se to může mít dotaz, že bych tě čel na letné přistání na dráhu 2-4 a potom zase zpátky do vzduchu, kdy mám porodletový plán a zažádat se o povolení. Stoj, čekej, prosím tě. Check Force 261, proveďte průlet, provoz před vámi na přistání, proveďte průlet. Na té stránce Alfa je to tam dost narvané, takže bychom radši tady někde v téhle části letiště, jestli by to bylo možné. Check demo 01 rozumím, takže pokračujte po Delta Tango na stání 4, 5, 6 a 7. Rozumím, Delta Tango stání 4, 5, 6, 7. Oskar Jankytěl, pokračujte v držení. Pokračujte Oskar Kylosa Jankytěl. Oskar Jankytěl, přistání na dráhu 24 povoleno, víte klid. Přistání na 24 povoleno, víte klid, Oskar Jankytěl.